Dneska je hnusný odpoledne. Co budu dělat? Co bys dělala? Bude se přece žrát, ne? Jako každý den? To žrádlo už mě dávno omrzelo. Radši bych se šla někam hezky na palouk velký proběhnout. Což o to. Já bych se šla taky proběhnout. Ale zkus přemluvit farmáře. To nemá ani šajna, co si myslíme. Bere nás jenom za kus masa. Se převtělíme do těch 2 telat, co jsou venku. Tím pádem budem volný. Super nápad, kámoško. Cítím se slabá. Nedomyslela jsem, že jsem se právě teď narodila. To jsi na tom ještě dobře, jenže já jsem milá zlatá přivázaná. Tak to jsme fakt nedomysleli. Musíme se převtělit zpátky, až to... Přesně, jediný rozumný nápad. Jdem na to. Už jsme zase zpátky v zajetí. Co teď? No tak prostě přelezem tuhletu kladu a zdrhnem. Podařilo se mi zdrhnout ven. Teď se můžu utíkat, jak se mi zlíbí. No ty vole, to by se to sice podařilo, jenže mě ne a já se tady pořád zavřená a nevím jak ven. No, počkej, mám... Teď tady bude nuda. No, ale bez tebe tady bude nuda. No tak si tam buď. Já tady radši zůstanu, nechci dostat na prdel od farmáře. No, mohla bys utíct dál a běhat víc, to by se mi líbilo. Konečně se mi podařilo utíct dál a dál. Teď můžu jít, kam se mi zlíbí.